No jo. To já nevěděl, takže tady je takový cvrkot, já to neznám, já jsem v lázních poprvé. Všechno tě naučím, všecko znám. Ty jsi tady teprve týden. Týden, víš, jak mi tady po týdnu říkají táta kolonády. Ženský mi tak říkají, chlapi mi říkají ten starý. No ono obojí je lichotivé, ale... Tak drž se mě, budeš mít, kterou si zamaneš, zamaneš li si. No to víš, že bych si rád zamanul. No takže na pracoviště, na kolonádu, ne? Kružný krok a bílý oblek a úsměv z Hollywoodu připraví ti půdu. Hele tenhle krok a úsměv dzn, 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 dzn. Tak, dzn, dzn, dzn. Buky ostré jako nože, přink Marlona Branda, úklony a sranda, vtipy pouze mírně přisprostlé. Dámy jsou odrostlé. Být tím, co mají rádi, dámy z kolonády, mužem nevšedním. Tamhle jde paní Novotná, ta je vždy ochotná zhrudnout. Ještě jak světu, tak zkus to nějak, je tu pusto, třeba bude dobrá na večer. To víš, že jo, sleduj, jak se zachová, jak bude pěkně nachová. No ne? Paní Novotná má úcta, vy jste dneska kočka, ouška, pusa, očka. No vypadáte nejvíš, tak na kolik myslíš? Na 55. Dnes večer pod vaším oknem zlazní serenáda, vezmu kamaráda. Zatím bye bye, madame, jdem dál, jsi v skutku lázní král. Pozor, dámy, kráčí, kráčí táta kolonády. Páni, otáčej se zády, vědí, že i když jsou v ranci, nemaj šanci v dámách. Šlehaj vášně jako blesky, nemyslí než na poklesky. Tohle vše se děje, když táta kolonády jde. Yeah. Paní Pokorná, paní Pokorná, má 206, jeho 206, je tak prostorná, je tak prostorná. A teď ty, madam, já touhou vru, jste skvost, chtěl bych vás pověsit rovnou do louvru. Kráčí, kráčí táta kolonády, paní otáčej se zády. Vědí, že i když jsou v ranci, nemají šanci, jenomže dámy vědí už, jak je to s námi, že nám tady kromě řečí léčí skoro všecko. Sluch a slabý oči, čich a cukr v moči, dech a revma v kolen, no a paměť z kalen, no a nervy se dá, cí a zuby padat, cí vědí, že zkrátka nemáme čas na ženské fůry, když máme procedury furt. Když se řekne móda, vybaví se nám většinou šatstvo, že? Na nejvíc nějaké doplňky, jako kruhy do, na ruku, na nohu, do nosu a podobně. Na nejvíc ještě tak účes, ale ony existují i jiné věci, které jsou spjaty s módou. Například, abych se držel svého šálku čaje, existují módní slova, že? Každá doba měla svá módní slova. Už v době, kdy slov bylo tak málo, že by se dala na prstech přední nohy spočítat, tak patřilo v neandrtálských intelektuálských kruzích k dobrému tónu užívat slovo mamut. Existovaly určitě mamutoidní oblasti, že? Mamutabilní období, noviny kamenné vycházely v několika jazykových mamutacích, dosahovalo se mamutózních výsledků, úspěchů, že jo? A kdo to slovo nepoužíval, platil v té době za mamutantního prablba. Dneska, jak šla doba samozřejmě, tak se slovní zásoba rozrůstala, módní slova se měnila, takže dnes máme slovní zásobu jako lán, šíro, šírý, přepestrý, pěstovaný a šlechtěný generacemi palackých, vančurů a čapků, ale jako bychom se báli do toho lánu vkročit, aby jsme se tam něco nepošlapali. Uždibujeme z okrajů takové to bílé, které tam raší a nazývá se právě módní slova. Já myslím, že takové nejmódnější slovo dneska je slovo problém, že? Problém, to se užívá neustále. Kdo nemá problém, ten vypadá ve společnosti jako tululum. A problémy nám dělají neuvěřitelné věci. Problémy se řeší, problémy se nastolují, problémy se vynořují. Já bych věděl taky. Ano? Problémy se kupí. Hlodají. Hlodají. Lepí se na nás. Lepí. Člověk ráno vleze z domu a už to má všude polepený. No. Teda oblepený jsem. Já rozumím, no. Já znám takový lidi. Ale bohužel znám i taková rána tedy.
Co se nám ještě dělají problémy? Rekrutují. Problémy se rekrutují, přátelé, to je mimořádně silný výraz. Akorát, že já mu moc nerozumím. No to já vůbec ne, ale v tom je právě jeho síla, podle mě. Narůstají a někdy i přerůstají až přes hlavu. To jenom v tom případě, jestli jsou nedoceněné, podceněné, nebo, jak bych řekl, přehlížené, takže ano. Se s nimi vlastně není... Není vypořádáno. Není vypořádáno. To je krásný češtin, ano, no. Faltýnek. No já si myslím, že problémy se v první řadě musí vypátrat, pak zjistit, jak úzce spolu souvisejí a potom je předložit. Ano. Ovšem, některé problémy nám enormně integrují v konkrétních kvartálech. Někteří lidé o Vánocích řežou i jedličky. Tady, přátelé, s tím je třeba něco dělat. S tím je třeba, to je taky krásný termín, je třeba. A velmi nadužívaný termín. Já mám jednoho kamaráda, který mi vyprávěl, že u nich v továrně je na každé schůzi ROH vždycky rozčilení členové vyvolali referenta, který byl pověřený dostavěním rekreační chaty, jo. A ten referent vždycky řekl něco na každé schůzi, jako třeba jednou řekl, je třeba řešit problém dostavby, jo. A na druhý řekl, je třeba si otevřeně přiznat, že je problém dostavby. A na třetí řekl, je třeba zaktivizovat všechny síly a tak. No a ty naštvaný se vždycky uklidnili a utěšili, protože si uvědomili, že vlastně ten člověk má pravdu, že jo. Že ono to opravdu je třeba. No a chata do dneška nestojí a referent, pokud nezemřel, spokojeně je třebuje dál. Je to pravda, inu je, že naše láska stagnuje. Kde vznik ten problém a čím pak to je, že náš vztah je na tom nevalně. Řekněme si teď, lásko moje, optimisticky, leč reálně. Je třeba má lásko, je třeba má lásko, je třeba přistoupit ke komplexnímu řešení, nežli dojde v naší lásce ke kádrovým změnám. Tvůj pasivní přístup ve mně budí zděšení a též perspektivní nárůst vztahu k jiným cizím ženám. Je třeba má lásko, je třeba má lásko, je třeba, abys ještě důsledněji zkvalitnila hlavně oblast služeb a intenzivně odhalila své rezervy skryté. Nepočítej s mou falešnou solidaritou na bázi tužeb a sama přehodnoť své staré myšlení, byť vžité. Je třeba má lásko, je třeba má lásko, je třeba. Lásko, abych podrobil tě kritice, chci jen utužit náš kolektiv, aby byl akceschopný, pak se iniciativně chopím kytice, anebo já cným veršem neformálně hnutí akčně chlopní. Je třeba má lásko, je třeba má lásko, je třeba. Abys byla k svým nedostatkům nesmiřitelná a vylepšila své proporční ukazatele, práce jež čeká ti je nelehká, však věř, že splnitelná, když zvolíš progresivní metody a ne ty zvetšelé. Je třeba má lásko, je třeba má lásko, je třeba. Uvědomit si, že nemáme na plýtvání a řešit vzniklé disproporce, tak říkajíc od halíře. Věřím, že jen kritická náročnost mou lásku zachrání, nezůstanou-li mé progresivní závěry jen na papíře. Já když slyším slovo problém, co si hnese v mém těle oblém, ze tváří barva se mi ztrácí, jsem stižen náhlou inovací. Životem prokulhám už se jaksi, tak jako teorie praxi. Je třeba má lásko, je to třeba. Je
tím, že jsem prostě jako bral v angažmá takový jako v takových autorských divadlech, tak jsem samozřejmě byl většinou v divadlech, který nemají nápovědu. Pro Krista. Ano. To neříkej ani čertem. To, ano, to je pravda. Yeah. Tam není nápověda, prostě tam je herec odsouzený k tomu, že když mu vypadne text, tak musí odejít, buď se uklonit, říká, promiňte, já jsem idiot a tohle to bude. Vrátí se a pak se omluví. A nebo prostě spolehá na to, že mu kolegové pomůžou, pač tu scénu znají, tak mu někdo řekne třeba, teď jste chtěl říct tohle, že? A řekne, ano, to jsem chtěl a řekne to. Ale já jsem zažil šílenou příhodu, kdy, protože to je strašně sugestivní, jo? Je to opravdu sugestivní, takže to přichází nejenom na spoluherce, ale i na diváky, jo? Páč, ty si všimnou té fyziognomie toho herce, která se změní tím, že on sedí normálně a najednou... A dopředu vidíte, že neví ani nic, jo? A ty diváci si ho třeba nevšimnou, páč někdo jiný mluví, ale jakmile ho se někdo dotáže něco, tak se na něj podívá a teď vidí, tam se něco děje, jo? To je okamžitě znatelný. A tam se stala taková scéna, že hráli jsme takovou sovětskou klasiku, vlastně ruskou klasiku. Čechov to byl. Přijel prostě z dalekého venkova nějaký statkář, který provdával v Moskvě dceru. A tam ten podvodník, že jo, který tam jako to, tak on chtěl zjistit, jestli má prachy nebo nemá prachy, jestli prostě to není podvodník, jestli je to podvodník a jestli mu dá nebo ne. Přijel tam, sednul si, že jo, ten ho uvítal, povídali si a on se najednou otočil. Pověděl si s jinýma a otočil se na něj a říkal, tak co, Ivane Ivanoviči, co vy? A on právě měl tohle, že jo, že? Ten herec byl úžasný komediant, byl velmi schopný a povídá, no, se nic neděje, jste unavený po cestě, ne? Strašná dálka, než přijedete, jdi si odpočiňte, rozmyslete si to a řeknete mi, co máte na srdci, že? A no tak co? A on... Teď už diváci začali tak jako aj, tam není něco v pořádku. No a ten jeho kolega, komediant obrovský, improvizoval úžasně, říkal, no tak co pak dálka, ale vedra tam máte. A on... Já jsem se zmíl, když vyjdete ze severu, zimu tam máte, tak až rozmrznete, už to bude dobrý. A to už se lidi pochechtávali, tak jako. No tak, ale co kdybych já tlesknul a ono se to přijde, ne? Přijde to a teď si vzpomenete. To se mu to zvětšovalo, ta džuzna, jo? A až to byl starší herec, tak došlo potom, no až nakonec. A teď on s ním pořád takhle improvizoval, a protože věděl, že to nemá konce, že to z něj nevyrazí, jo. A sám, jak byl zblblej tím dialogem svým, prostě vlastně monologem svým, tak zjistil, že si nespomene ani, co on vlastně, čím on začíná, jo. Pač proč přijel, to on věděl, pač to byl inteligentní člověk, a ne čím začíná. Tak říkal, víte co, Ivane Ivanoviči, poseďte, odpočiňte, já se půjdu projít, vrátím se a vy na to přijdete. A odešel, což se nedělá, odešel z toho, jeviště nechalo v toho, ten seděl a už ta džuzna byla ještě větší, že jo? Ten si to tam rychle přečet v té knížce inspicientský, která tam je, vrátil se a říkal, no ale Ivane Ivanoviči, to přece vás mohlo napadnout, že tohle to je takový jednoduchý, jakýkoliv přání tady u nás v hlavním městě, to vám splníme, dušinko moje. Tak co? Ten už měl tu džusnu, jak kraj tady chce polknout sousto, na který nemá držku prostě. A on říkal, no přece, a teď sám zblbnul, jak se mu díval do těch prázdných očí, tak i jeho se mu vyprázdnil a on zapomněl, co jsem přečet. To už lidi zvali, on se odboru a říkal, teď ale na to přijdem, podle jde Procházce. Odešel znova, vrátil se a už to mám, čaj chcete. Má to nádherný konec, protože on, jak měl tu džuznu, jo, tak chtěl být šťastný, tak jako chtěl říct ano, a pač to byl kmet,
tak otevřel tu hubu, ale oboje zuby měl dole. Ono, jak se to dřív dalo na gumu, tak oni mu zůstali... A nahoře měl tu džuznu, takže to vypadalo jako, že jeden spí a druhý se směje, jo? Paměť pro herce, že jo, to je hrozný, tak pro muzikanta, ty. Nástroje. No, ty. Hele, já tady mám už takový pomůcky. Pomůcka číslo jedna. To pomůcka jsi číslo... za mladá? Ne. To je rezerva moje. A já bych předvedl vám, jak to někdy bude vypadat, čert ví, člověk, že jo, ze stárny a tohle, tak se stává na našich jevištích mnohdy, že máme, jak anglicky říkáme, the windows, jako okna, jo? Tak jak to vypadá, když herec má takovýhle výpadek třeba v monologu Hamleta? Být či nebýt, to je otázka. Jak to rozhodnout? Je důstojnější mlčky sklonit hlavu před potupnými šípy osudu? Nebo vzít... Mladá paní, přihrajte mi to, já to... Ještě nějakej textík. Nebo vzít zbraň a příval trápení ukončit navždy vzpůr. Zemřít, spát a dost. Už nebýt. V spánku najít klid po strastech duše. Takhle popsaný celý. Ale já jsem to předeslal proto, že bych vám rád ukázal takovou ukázku, kdy už jako jde do tuhého. A sice, když sklerozu nebo tenhle výpadek má muzikant. A teď si představte, také to bude vzpomínka na rok české hudby. Čili velký sál Pražského domu umělců. Dirigent za pultíkem. Na jevišti je solista na housle sklerotik. Já jsem si vzpomněl ještě, jestli můžu ještě jednu historku, která se mi nesmírně líbí, muzikantská, tak je to o klarinetistovi, jo? Že byla zkouška a teďko klarinetista tam měl solo, jo? Všichni přestali hrát a klarinetista tam měl solo a na zkoušce to vypadalo takhle, jo? Že všichni přestali hrát a klarinetista a jo, a měl to solo napsaný takhle na konci stránky, takže v prostředku musel otočit, jo? Takže to vypadalo tak, že on udělal. Dirigent říká, stop, pane Vomáčka, to musíte zahrát v kuse, jo, tam není pauza. On říká, a promiňte, ještě jednou, jo. Tak hráli, generál pauza, všichni pauza a klarinetista udělal. Dirigent říká, stop, pane Vomáčka, tam není vůbec žádná pauza, to musíte zahrát v kuse, tak požádejte sousáda, že vám to otočí třeba, že jo, tak on. Fajn, můžem, jo. Teď jeli, pauza a klarinetista udělal. Děkuji. Štěstím předu hrej mi, si sklínka medu hrej mi, a já se budu mít. Hrej mi, a já si budu snít, a tiše broukat s tebou. Hrej mi,
svým tónem duši hřej mi, až svět mě zkruší, hrej mi, a já se, bratře, mám. Hrej mi, já slyším každý tón, vždyť bydlím v patře s tebou. Odpust, že v tvé písni ti tykám. A já, že ji zkouším hrát. Si tu sečmo nešel si nikam, jen na scéně nemůžeš stát. Hrej mi, budu před tvým prahem, hrej mi, chci vrnět blahem, hrej mi, já se budu mít. Hrej mi, a já si budu snít a tiše broukat s tebou. Šel si někam, jen na scéně nemůžeš stát. Hrej mi dál, krev ať se mi zvedne, to je to nebe sedmé a vím to, že jsi tam. Hrej mi, já přijdu za tebou a ty tu budeš dál. Už jste někdy potkali někdo člověka, který vymyslel vtip? Jako autora vtipu, takový, jak si povídáme každou chvilku, tak kdo vymyslel nějaký vtip, co? Taky ne, že jo? Já nikdy, já znám autory humoristických románů, vtipných povídek, vtipných písniček. Kdybych napínal hlavu, tak si vzpomenu i na autora vtipné televizní komedie, ale že bych si vzpomněl autora vtipu, neznám. Je sice pravda, že někteří autoři vtipu zůstávají nepoznání jaksi programově a schutí, ale jsou naopak vtipy, ke kterým přihlásit se by byla čest. A já opravdu neznám jediného. Já, abych neteoretizoval, já mám takový plán, že bych vám teď řekl jeden vtip, který je absolutně prostě nenormální, jo? Až krásný. A já bych chtěl požádat autora, kdyby se mohl přihlásit. Já vám řeknu napřed ten vtip, jo, promiňte, že vykládám vtipy, ale ten je opravdu nádherný. Říká, no nádherný, blbej hrozně. Ten říká, ten, takhle je to, říká tatínek, říká synovi, hekni uň. Kluk říká, uň. Kam prosím tě nemlání. Hekni normálně, prostě omytejně, hekni uň. Kluk říká, uň. No a nerozčuli mě, fakt, ať dám fatku. Já ti fakt dám fatku, já mě vrátí popinout. Já ten mu táhne jako peca, ty mě, to bude tadyhle blbosti. Naposledy ti říkám klidu, hekni uň. Kluk. Uň. A já ti dám takovou, přijde matka, říká, co na něj řveš, prosím tě. Já teď mě, fakt si nemám čas rozčilovat, tě. Podívejte, já mu říkám uň, ať řekni, a on furt říká uň, hele, řekni mu to sama, já se nebudu s ním rozčilovat. Matka říká, řekni kuň, kluk. Kůň, otec vyskočí, pic mu fačkuje. Vidíš ho, hajzla? Já když mu říkám řekni uň, tak on furt říká uň, ale ty když mu řekne řekni uň, tak on řekne normálně, správně uň. Že přijde pán do restaurace a říká výčepnímu. Dobrý den. Podívat, máte pivo? A výčepní říká, no máme, ale toliko dechýtku. A pán říká, no to nevadí, tak mě potím natěpujte dechýtku. Říká, potím samozřejmě, natěpuje, říká, potím na davítko, ne, na vatě. Odejde, pije, přijde druhý pán k tomu, výčepní má říká, dobrý den, prosím vás, máte pivo? A výčepní říká, no máme, ale toliko desítku. On říká, no to nevadí, tak mě prosím načepujte desítku. Prosím, načepuje na vaše zdravíčko, ne, na vaše, děkuji, odejde, pije. Přijde k němu ten první, k tomu výčepnímu a říká mu,
Tak to je tě. Tak víte, ty ze mě dělal srandu. A výčep ti říká, dva dne, dněj. Já mě jmenuji Klaus Hase. Během můj malý pobyt v Prah jsem te fitím jenom jedenkrát. Ale mohu vždy zapomenout ne. Ať píseň, kterou jsem ti napsal a zacpíval, mluví místo já o moji láska. Lásko. Tvůj úst je chudý malina a tvoje oka blau, to modré blumy jsou. Já vím, že láska v srdci můj se porodila hned, jak vidím oko tvůj. Šikej mi, Klaus, a já ti všecko na svět dám, můj velký láska a malý haus, ty budeš šít v jeden flam. Šikej mi, Klaus, ty jeden trojmen sonnenschein, jsem z toho tvého krasy aus, tvé srdce snad není tvrdé, Widerstein. Tvůj ňadra je jak špícn od moje chodná alby. A tvůj hlas klí jak cvon na krk od moje rodná alpská krva. A tvůj kuše na hlavě je bílý jak mléko od moje krava. Ty mi budeš dobrý žena, já to vím, i když jsem tě vidím jenom jednou v hotel Jalta. Vzpomínáš, lásko? Já vím, tvé jméno ani ne, jen tvé vlasy zlaté, budu vzpomínaté. Kom her, ty budeš šťastná zer, až budeš mléko brát, co krafa dafa rád. Šikej mi, Klaus. Vzpomínej, lásko, na já. Já jsem u toho stolu, u toho tvéže seděl. A ty jsi přišla ku mně a dala mi na mě smích. Já viděl jsem tvůj cup. Jeden, dva, mnoho cup. A ty jsi mi řekla to slovo, kolik. Já jsem tehdy ještě česky neuměl nikoli v nic, nix. A tak já odpověď nic a ty vek, pryč. Dneska už šumy mají nelíbe. A tak říkám, 25. 25 roku jsem star. Teď už to víš. Tak všich zaja, ta krafa. A šikej mi, Klaus. Já, Klaus. Ono by se dalo jaksi gramaticky usoudit, že slovo básník vzniklo ze slova báseň, že ano? Ovšem, logicky to musí být naopak. Napřed musel být básník a potom mohla vzniknout báseň, že jo? Je pravda, že každý z nás, hlavně z nás mužů, měl období, kdy byl básník, že? Bylo to hlavně takovéto období, kdy jaksi stříbrný vítr foukal skrz první nesmělé strniště, kdy chlapec ráno se probudivší po jaru měl jiné starosti, než kůkecat tatínka, aby mu koupil novou koloběžku, že? Pamatuju si jednu báseň, která mi z té doby právě zbyla, která zněla: co mi to děláš, že jsi tak krásná? Ech ty, máš nechty jako kůzlátka a kůzlátka jak nechty. Přitom je to divný, jo? Je to divný, když si to beru s odstupem, protože v té době byly dívky daleko vyspělejší než my, že jo?
nechci domyslet, jak by ta báseň vypadala, kdyby to psali oni o nás, ale nicméně já to tady říkám proto, o těch básnicích, že jsou lidi, kterým to vydrželo i do věku jaksi zralejšího. A tu básničku tady jsem recitoval proto, aby bylo zřejmé, že je to dobře, že to vydrželo jenom několika. Já bych teď pozval na jeviště opravdického básníka, tedy člověka, který je básník od puberty až do dneška, kterému to vydrželo. Podívejte se, jak vypadá takový opravdický živý básník. Jiří Žáček. Jistě znáte lyrické verše Jiřího Žáčka, potěrko, půjdeme si sednout. Lyrické verše Jiřího Žáčka znáte z novin a z časopisu, ale on píše i věci, díky kterým jsem ho mohl pozvat bez obav z porušení stylovosti i do tohoto zábavného pořadu. Tady je sbírka Okurková sezona, že by, Jirko, já si něco z toho přečet, prosím tě, já nevím, proč mi to dal, že by si něco zarecitoval. No, já mám takovou představu, že mi pomůžeš, protože pro mě je lehčí takovou básničku napsat, než ji tady číst. Dobře, no tak mi to půjč, jestli mi to svěříš, to svoje dílko. A já bych přečetl, co třeba. Někdo. Někdo žije kopretinou, někdo je zas na růže. Někdo je hňup vlastní vinou, někdo za to nemůže. Někdo kypí, zvedá činky, někdo šidí žaloudek. Někdo má rád prasečinky, někdo je spíš na soudek. Někdo bere tučné renty, někdo chodí bez gatí, někdo platí alimenty, někdo je zas neplatí. Někdo bije svojí paní, někdo je zas od ní byt, někdo mlčí, někdo žvaní, a kde kdo zpívá tenhle hit? Někdo žije kopretinou, někdo je zas na růže, někdo je hňub vlastní vinou, někdo za to nemůže. Nebo... Tady je krásná báseň, když si to vlastně ten obsah srovnáme s nadpisem. Nadpis zní Nespravedlnost a báseň. Tvář, ta musí snášet mráz, déšť, jinovatku. Za to ty si hovíš pěkně v teple, zadku. Tady je krásný, ale do toho si musím trošku položit, jo? Procházka se synem. Hele, padá nebíčko, udělá ti bebíčko. Proč by nebe padalo, tatínku, ty kořalo? No, Jirka Žáček píše nejenom básničky, ale i takové aforizmy, takové bonmoty, dej mi jeden. Tohle je rukopis, jo? To, víte, co to je rukopis, tak to je tohle. Když to takhle peruje, tak je to rukopis. Takže bychom přečetli několik aforizmů, jo? Tak já začnu zase. Než se v tom naučíš chodit, zjistíš, že druzí v tom už umějí bruslit. Chceš být vůl jen proto, aby na tě sedalo štěstí? Raději dostat na frak, než na holou. S pravdou je to jako s alkoholem. Někdo snese jen hředěnou. Sloni jsou bakterie, které se přírodě vymkly z rukou. I tvá svatební noc může být tvá bartolomějská. Tohle trošku souvisí možná. I platonik vznikl zcela neplatonicky. Opice Darwinovi nevěří. Ne. Tak je. Vědecko-technická revoluce nadělala z Prometea zápalky. Nestrácejte hlavu, kdo to má po vás uklízet. Já jsem loni na podzim jsem schrabával listy na zahradě. Teda ne, že by to byl můj koníček, ale jelikož je to poměrně intelektuálně nenáročná činnost, tak jsem si přemýšlel, co tak vlastně dělám, a začalo mě být líto cizinců. Jako ne všech, ale těch, kteří se mají naučit česky. Protože já jsem si tak sedl a napsal jsem si svůj postup práce, co dělám, jo?
A posluchejte, představte si, že tohle dostane cizinec třeba přeložit, který už je pokročilý v češtině. Naložím listí, odložím hrábě, založím oheň, vyložím listí, přiložím do ohně, vložím do ohně bramboli, proložím natí, uložím kolečko, k němu doložím hrábě, předložím problém hladu, podložím stůl na něj, položím talíř a pak se složím. No. Tohle nemůže nikdo přeložit. A to je další, to tady ještě nemám. A když už jsem byl v tom, tak jsem si uvažoval, jak je ta čeština nádherný jazyk, jak se s tím dá hrát, jo? Tak představte si lavička. První na ní sedne, druhý si přisedne. První mu to není příjemný, ale nechce toho druhého urazit, tak si odsedne. Tím, že si odsedne, tak si toliko poodsedne. Druhý je družný, tak si připosedne. Tak ten první ještě poposedne a ten druhý připoposedne, že? První od toho připoposednuvšího ještě odpoposedne, ten druhý, ten připoposednuvší si tedy k tomu odpoposednuvšímu dopřipoposedne, jo? Ten první už dopoposedal, pač už je na kraji, tak se na toho dopřipoposednuvšího zle koukne, ten pochopí a kousek si odpřipoposedne. Takže v tomhle okamžiku jsou ti dva vlastně rozpřiodpodopoposednuvší, jo? No, v podstatě to znamená, že je mezi nima luft. No, každý jejich další pohyb však už je z gramatického hlediska riskantní, neproveditelný, neboť všelikým přeporozpoposedáváním se nám už natolik po Galimatyášovi, že pokud nezemřeli, zmítají se tam dodnes. To je nádherná hračka, ta čeština, já jsem už nebudu dlouho, ale třeba zápory. Němčina má jeden zápor v jedné větě a vystačí si. My ne. Naše řeč si s tím, si za záporama dovede vyhrát. Představte si větu, já jsem si, to je návod na společenskou hru na celý večír. Vemte si větu, můžu říct, že tě mám rád, a teďko k tomu zkuste přidat jeden zápor, jo? K různým slovům třeba. Nemůžu říct, že tě mám rád, jo? Můžu neříct, že tě mám rád. To už je takový český. Můžu neříct, že tě mám rád, ale něco by za to, jo? Ty významy se mění, že jo? A pak si dejte dva zápory, tři zápory a když dáte čtyři zápory, tak z toho dostanete větu nemůžu neříct, že tě nemám nerad. Je to gramaticky správně, ale absolutně netušíte, co jste řekli. Já jsem si uvědomil jednu věc, že přátelé, až my odstraníme všechny nedostatky, tak my budeme úplně moci zrušit zápor v naší řeči. A představa absolutně kladný řeči bez záporu mě tak nadchla, že jsem si na to napsal milostnou, vlastně ne, když ještě nemáme zrušený zápory, tak můžu říct nemilostnou píseň. Můžete mi, pane doktore, půjčit kytaru? Já si to vemu takhle, aby bylo vidět, že to nosím jako veslař, pač na to taky tak hraju. Jo? Tak to je písnička, která prostě má... Já jsem předešel dobu a zrušil jsem zápory. Tak. Buď ke mně trochu... Ne, takhle jsem to doprovázel, pardon. Jinou techniku, pravé ruky, promiňte. Já mám jenom dvě. Buď ke mně trochu vraživá, vím, že nejsem příliš japný šika. Jsem uzlíček rvů, schránka duživá, jsem kňuba, jsem agativní příklad. Moje záměry jsou ale kalé, být mou věstou je funkce čestná. Čeká tě B na zemi skonalé, tak buď už ty kafka co nejmíň řestná. Buď ke mně trochu vraživá, jsem jako mluvně ohrabané. Tvoje tečnost mne jak boštíka pohřbívá, projev mi svou voli, než se něco stane. Slastně dutal jsem, když jsem se na tě kouk a mohl jsem na tě oči chat. Vím, že jsem v lásce jen domrlý douk a mimo to i betičný řád. Buď ke mně trochu vraživá, zamkla se přede mnou a rozestlala, jenže mé oko se na tvé gliže podívá, vrtám si díru do zdi, boť mám boze zlála. Až mé omalené oko v škvíře uvidíš, zjistíš, že jsem urvalý a příčetný cuda. Pak místně a zbedně se zastydíš, odemkneš a řekneš, buď jen můj kuda.
No, možná, že jste si už všimli, že my někdy takhle jako z přemíry dětské hravosti... Co je? Dětské jsem říkal, ne dědské. Taky nemluvíme o tobě, ne? Ale my jsme romantici prostě, jsem říkal. No, romantici, já nejsem romantik, já vkláním instalatéra. Asi nepřipadám jako romantik, ale jako brambor. Jakože černáš, jo? Ne. Proč bych černal? Jo, brambor je černý, no. Ne. Máš mě odevšad vykopou. Aha. Kamšice žádostí a bíně. No, já vím, ale že když máme teďko tyhle ty mečiska a že jsme takhle převlečení, co kdybys to zkusil takhle v tomhletom? Třeba to půjde líp romanticky. Já ti udělám romantického referenta, ty budeš romantický žadatel, já si sednu tadyhle k romantickému stolu a ty mě předneseš svou romantickou žádost. To možná půjde. Jsme chtěli hrát něco jiného, ne? No to je jedno, ale romanticky to zkusme. Aha. Pojď, no já jsem to. Počkej. Tak, ty vedeš ven, jako ne, jenom jako. Jako a ťuk, no. Jaká si síla zlovolná si ucpala můj odpad. A matka není povolná. Já zkoušel to však odpad. Mám, pane, prosbu strašnou. Dejte mi knechta s brašnou. Váš žal mne, pane, kruší. A škrábe v duši, jak nohy muší. Oči mé pláčou obě. Však jdete po pracovní době. Jsem, pane, odpuste, jsem, pane Šlechtic. A jdu-li pozdě, tak nechtíc. O, zdá se mi, že jste podvodník. Cože? Patřili-li byste v skutku k šlechtě, věděl byste, že přechodník je v mužském rodě nechtě. Cože? Pane, můj kort mě v dlaně leštá. Tak dáte mi toho knechta? Rád bych. Vždyť práce prý šlechtí. Však znáte to, nejsou knechti. Nebudu prosit dlouho. Slouho! Slouha! Ty jsi řekni, pane, slouha? Ukaž mi, můj milý meči, jak tenhle tulpas ječí. Tohle odsek ruku. Tak já za to nemůžu, romantik, a držíš meč jak Flobertku, prosím tě. Tak si Flobertku, musíš... víš co, já mám za sebou bitev v životě. Prosím. Já mám takovej dojem, že jsi dělal užíšky za mlada práče, viď? Jako kluk. Hele, pojď, je, no, romantik, tak pojď, no. Nech to špičku pryč. Ještě máš jedno oko volný. No, ale to nevadí. Hele, já mám takovýhle nápad. Hele, všechny cizokrajní hvězdy, jo. Mají třeba ten, no, jak je mi podobnej? Redford. No, tenhle. Ano, tenhle. Tak každý, když jako má dělat nějakou takovouhle scénu, no, která je risková, tak si za sebe bere takovýho toho, jak mu říkají, boilera. Dublera, myslíš? Jo, dublera, no. Zajímavé, jak se to oko projevuje. Hele, ty seš celé zdravé, já si vemu boilera toho zdravé. Halo, je tady nějaký někdo schopný? Ano, ten je krásný. No. Je hezký jako já. No. No, tak tohle dovolíte, abych vám ho představil, to jsem já, tohle. No, takže... No a co teďko? Co? No a teďko jako... No a teďko vem si ho. No. To je volovina, ten mě zabije. To koukáš, jak jsem divokej, víš? Tomu lítají z nosu plameny, když mě zabije. Ne, to já si vemu taky kopii. Pojď sem. Boiler, pojď sem. Tak já mám taky tohle. Dublera. Přátelé, no to jsem já. No to je větší váha, těžší váha ovšem. Já jsem taky těžší váha. Hele, a teďko ukaž mu, jak jsem silný, jo, jako referent. Pojď. Hele, vy budete se za nás mlátit a my za vás budeme kecat, jo? My budeme tam. Takový je život, chlapci, tak do toho. Pojď, jako to jdu. Haha!
Koukejte za mě. Zdá se, že lépe vládneš brkem. Co kroutíš hlavu, šetři. Krk, krk. Tvá hlava je vrabec jenští. Brk. Říkám dosud já. Žije právě mrk chytrému na pověst, však tebe jsem trk, to říká Tigo. A já jdu po svoje. Jak jsem dobrý? Jak tě ženu? Opatrně se. Výborně! Teď jsem se pohodil. Počkej, mám věci. Nepíchej do mě! Ale tohle. Že u konce je vaše slyšení, zdá se je jasné, jesic. Však mám pro vás slibné sdělení. Zkuste to příští měsíc. A jaký seš? Aha. U konce, to je krásný. Hele. Viděl jsi, jak jsi byl rychle venku? Zase jsem byl vykopnutý, ačkoliv jsem byl to úplně někdo jiný. Jak ty, čím to je? To přece není možný, že by to za všech časů bylo zákonitý, tohle. No je, jestli jsi někde neudělal chybu, počkej, pojď to probrat. Proč já třeba ty, ne? To já nemohl, já jsem jednal, jak mě židle velí. Pokorně, já ti udělám toho referenta ještě. A Jakob taky. Jo, seš? Tak no. Já jsem taky. Já už tam chceš? A přitom jsem zvyklý. Moje neurozená uctivosti, vaší urozené neuctivosti. I promíte, máte tady vlásek. Jsem zde stran svého odpadního prošťourovatele. Jestli si ráčíte vzpomnout na moji zanedbatelnost. No, byl jsem tady před měsícem. Ano, minulý měsíc. A co vám bylo mnou řečeno? Byste mi ráčil říci, abych přišel příští měsíc. No. Příští měsíc. Tak co tady děláte teď? No teď je příští měsíc. To je vámi pleteno. Teď je tento měsíc. Příští měsíc bude příští měsíc, jasný? Ale minulý měsíc byl příští měsíc tento měsíc. Jako příští měsíc bude příští měsíc zase tento měsíc. Je se vámi do toho zaplétáno, podívejte se. Řekl jsem vám, že máte příští měsíc. Vy sám jste řekl, že teď je tento měsíc. To znamená, že vy máte přijít příští měsíc. Je to jasné? Ven. Ano. Ven. Takže přátelé, v dobrém jsme se sešli, v dobrém se rozejdem. Ono je dobré se v dobrém rozejít, protože v dobrém se rozejít, to je vlastně takový první krok k tomu, abychom se zase někdy v dobrém sešli. Je víno, je čaj, je stáří, je máj, každý máme své dal i má dát. Je to, co má být, kdo už žije, má žít, jde to s nás, když se dovedem smát. Když koutky úst začnou do stran růst a chrupy se blejskaj, tak píseň zní o tom, že je, co má být, že kdo žije, má žít, že jde to s nás, když se dovedem smát. Halíha a jalíha, tak směje se žáha a pálí dál. Halíma a jalíha,
tak směje se rýma a rýmu je dám. Je bydlet, je žít, je domov, je byt, je to tak, jak si to kdo chce brát. My chtěli jsme říct jenom o málo víc, než to, že lépe je umět se smát. Když koutky úst začnou do stran růst a chrupy se blejskají, tak píseň zní o tom, že je co má být. Že kdo už žije, má žít. Že jde to s nás, když se dovedem smát. Halí járek a já líhí hál, tak směje se párek a parkuje dál. Halí líba a já líhí hál, tak směje se líba a slibuje dál.